Zdravím všechny lidi, kteří rádi poslouchají smýšlené příběhy. Já jsem Luna a tímto vás vítám na svém kanále. Nejsem autorkou těchto příběhů, jen je překládám a vyprávím. Všechna práva a díky patří originálním autorům. Nejsou vhodné pro děti a mladistvé, ale pro ty, kdo se nebojí tmy a mají pro strach uděláno. Budu ráda za každý like, odběr i komentář. Tak vyčurat a jdeme na to. Pracuji pro starého léčitele, ale jeho dary mají hroznou cenu. Když jsem poprvé viděl doktora Hensleyho někoho léčit, stále mě to ve snech straší. Bylo mi pouhých 13, když jsem pro něj začal pracovat. Naše rodina po uzavření uhelných dolů nevydělávala dost peněz. Appalachia je obtížné místo pro živobytí, stejně tak těžké je odejít, když nemáte prostředky. Otec mi vysvětlil, že abychom přežili, budu muset pracovat, abych pomohl rodině s živobytím. Protože jsem byl příliš mladý na legální práci, můj otec se dohodl s doktorem Hensleym. V našem kraji to byl vážený muž. Doktor poskytoval léčení, které moderní medicína nedokázala. Čas od času si najal asistenta, který mu pomáhal s prací. Starý muž souhlasil, že mu budu každý den po škole pomáhat. Vydělal bych nějakou sumu peněz a doktor by využil svého vlivu, aby pomohl mé rodině v těžkých finančních chvílích. Od chvíle, kdy jsem poprvé dorazil do jeho rustikálního srubu na okraji města, věděl jsem, že je v něm něco temného. Ve vzduchu byly jemné náznaky cedru, zatuchlý kouř a suché bylinky. Každou stěnu pokrývaly police s nádobami a plechovkami páchnoucí masti. Světlo z krbu vrhalo poskakující stíny po celé místnosti, když starý muž promluvil k mladé ženě v křesle. Seděl jsem na stoličce u dveří a pozoroval je s pocitem nepohodlí. Povězte mi, mladá dámo, řekl Hensley vážným hlasem. Co pro vás může udělat starý muž? Justin a já jsme manželé 3 roky, řekla mladá žena tiše s očima plných slz. Když mluvila, měla ruce přitisknuté k břichu. Snažili jsme se o dítě, ale zdá se, že to nikdy nevyjde. Zkoušeli jsme doktory, ale všichni říkají, že jsem neplodná. Bojím se, že mě opustí. Můžete mi pomoci? Hensley přikývl a šoural se k polici u krbu. Starý muž se prohraboval v plechovkách a láhvích a vytáhl ze zadního rohu vysokou láhev. Červená tekutina se stříbrnými vlnkami uvnitř šplouchala, když se vydal do zadní části místnosti. Pojďte sem, řekl a ukázal na zelenou postel. Natáhněte se a nechte mě se podívat. Doktor Hensley vás napraví, vůbec se nebojte. Slečna váhavě vstala ze stoličky a vydala se k posteli. Nejprve se posadila a pak zvedla nohy z podlahy, aby si lehla. Doktor si začal mumlat pod vousy a divoce zatřásl tou podivnou láhví v rukou. Oči mladé ženy byly plné naděje i hrůzy. Vyléčí mě to, co je v té lahvičce? Zeptala se. Ne, ne, odpověděl. Ale doktor přijde na to, co dělat potom. Teď jen buďte v klidu. Doktor natáhl své kostnaté ruce ke spodní části košile mladé ženy a zvedl ji, aby odhalil její pupík. K obavám v jejich očích se připojilo nepohodlí, když se starý muž zadíval na kůži jejího břicha. Odzátkoval láhev a nalil jí červenou tekutinu do pupíku, až ho naplnil po okraj. Ponořil prst dovnitř a začal na její kůži kreslit podivné symboly. Poté, co doktor pokryl břicho mladé ženy podivnou červenou čmáranicí, zavřel oči a zaklonil hlavu. Roztáhl prsty od sebe a položil obě ruce na její břicho. Jeho hlava se kývala dopředu a dozadu, když se mu po tváři roztáhla bezzubá grimasa. Když to žena viděla, tekly jí slzy z očí. Můžete mě napravit, pane doktore? Zeptala se a snažila se zadržet vzliky. Pomůžete nám mít dítě?
Stařec otevřel oči a setkal se s ustaraným pohledem mladé ženy. Vytáhl z kapsy svetru hadr a začal stírat červenou tekutinu z její kůže. Jeho úsměv se vytratil do intenzivního výrazu. Můžu vám pomoci, řekl tichým tónem. Bude to stát ale hodně peněz. Starý doktor to dokáže napravit, ale můžete za to zaplatit? Nemáme toho moc, zakňučela. Kolik to bude stát? Starý muž si pohladil bradu a zahleděl se do ohně. Tonikum, které potřebujete, vyžaduje přísady, které se těžko zhánějí. Mohu vás napravit, zlatíčko, ale ty léky budete muset brát po zbytek svých dnů. Udělám to, prohlásila žena s nadšením. Kolik to tedy bude? Zaplatíme cokoliv. $200 měsíčně, řekl a oči se mu leskly. 200 měsíčně a doktor vás bude udržovat jako déšť zahradu. Budete mít tlusté dítě a šťastného manžela. Mladá žena souhlasně přikývla. Strach z jejich očí zmizel a rozzářila se na starého muže. Vězte, prohlásil doktor, naklonil se a znovu položil ruce na její břicho. Pokud přestanete platit, byť jen jednou, to nikomu už nebude. Bez toho zemřete. Možná i to dítě, nemůžu to říct s jistotou. Zaplatím, řekla pokorně, každý měsíc zaplatím. 200, přesně jak jste řekl. Nehýbejte se, odpověděl s úsměvem. Musím tu nemoc vytáhnout z těla ven. Oba nás to bude hodně bolet, ale až to skončí, budete zdravá. Doktorovi ruce začaly tlačit do masa jejího břicha. Zavřel oči a hlavu stočil přes ramena. Oba se začali prudce třást a já myslel, že spadne ze stoličky. Mladá žena začala křičet v agónii, když se starcovi prsty zabořily hlouběji do její kůže. Po několika mučivých chvílích se doktorovi prsty sevřely v pěst, když od ní zvedl ruce pryč. V jeho kostlivém sevření byla mokrá hromada chvějícího se černého masa. Na obnažené břicho mladé ženy padaly kapky krve a kousky vnitřností. Navzdory všemu tam, kde měl ruce, nebyla žádná rána. Přestala se třást a zoufale polkla vzduch. Doktor se posadil na stoličku, pot mu stékal z kůže a držel pahorek podobný nádoru. Přines mi nádobu, chlapče, řekl slabě. Pospěš si. Vyskočil jsem ze stoličky a vytáhl z police kamennou nádobu. Klopítal jsem přes místnost a sundal jsem víko a natáhl ke starci. Ruce se mu třásly, když se naklonil dopředu a upustil černou hromadu masa do té nádoby. Zapečetil jsem to hned, jak to dopadlo na dno. Váha byla na tak malou věc neuvěřitelná. Málem jsem ji upustil na podlahu. Vezmi to do sklepa, vyštěkl. Nech to na stole a já se postarám o zbytek. Doktor Hensley ukázal na rezavějící kovový kroužek na podlaze. Zatáhl jsem za to a panty divoce zavrčeli. Na podlaze teď byla tmavá jáma a odhalila hrubě otesaný dřevěný žebřík vedoucí do sklepa. V posledním kousku tlumeného světla ohně, který dopadl do otvoru, jsem viděl starý stůl. Pomalu jsem se pohyboval po příčkách žebříku, dokud se moje chodidla nesetkala s měkkou zemí. Sklep páchl plísní a žluklým masem. Z tmavých okrajů místností se ozývalo cvakání a cinkání skla. Zrychlil se mi puls a zrychlil se mi i dech. Jak jsem se přibližoval ke stolu, chrastění sklenic a chvějící se zvuky zesílily. Položil jsem sklenici na stůl a vrhl jsem se zpět do relativního bezpečí žebříku a vyšplhal jsem zpět nahoru. Doktor Hensley stále seděl na stoličce a přerývaně dýchal. Mladá žena vycházela ze dveří, když jsem zavíral padací dveře do sklepa. Každé první pondělí v měsíci půjdeš k ní domů, abys jí dal tohle tonikum, zalapal po dechu. Dá ti peníze a ty mi je přineseš. 10% si necháš pro sebe. Tvrdě pro mě pracuj, chlapče, a tvoje rodina bude žít pohodlný život. Souhlasně jsem přikývl. Co mám dělat, když mi peníze nedá, pane?
Starý muž zvedl oči k mým a na tváři se mu objevil výraz zloby. Pokud nezaplatí, přines mi tonikum zpět. Místo toho ti dám něco jiného. Mladá žena zemřela o 4 roky později. Když přestala platit, doktor přestal léky posílat. Místo toho jí poslal těžkou černou nádobu. Nikdo nežije příliš dlouho, jakmile jednu schovám na jeho pozemku. Nenáviděl jsem doručování těch zatraceně černých sklenic, ale potřebovali jsme peníze. Je neuvěřitelné, jaký pocit viny máte, jen abyste přežili. Každý den po škole jsem jezdil na kole do doktorova srubu na okraji města. Od pondělí do pátku jsem si plnil svůj batoh tonikem, mastmi a obklady a prodával je dům od domu. Každý mi podal pár zmačkaných bankovek. Na oplátku jsem v tašce našel nějaký lék, na kterém bylo jejich jméno. Poděkovali mi a já šel svou cestou. Ve vzácných případech mi někdo řekl, že ten den nebyl schopen zaplatit. Tito lidé mě vždy prosili, abych jim ten lék dal a slibovali, že mi zaplatí následující den. Pokusil jsem se co nejlaskavěji vysvětlit doktorovi příkazy, ale oni stále prosili. Bolelo mě u srdce, když jsem viděl zoufalství v jejich tvářích, ale doktora jsem se příliš bál na to, abych ho neuposlechl. Nikdy mi nevyhrožoval ani neublížil. Když jsem byl u něj, doktor byl laskavý a vřelý. Pokud vařil, jedl jsem vždy s ním. Dovolil mi půjčovat si knihy z jeho zaprášené staré knihovny. O prázdninách mě vždycky poslal domů s penězi navíc pro rodinu. Náš život se výrazně zlepšil poté, co jsem pro něj začal pracovat. Bez ohledu na to, jak laskavý ke mně mohl být, věděl jsem, že za to, když ho obejdu, stojí cena. Když nějaký patron nezaplatil, hnal jsem své kolo zpět do staré chaty, abych mu dal jeho peníze. Počítal je a dával stranou mých 10%. Když skončil a částka byla nižší, než očekával, zeptal se mě, kdo nezaplatil. Vytáhl jsem nedodané lahve a položil je na stůl před něj. Pečlivě si přečetl jména na každém z nich a pro sebe si přikývl. Poté je položil zpět na polici, vlezl do sklepa a pro každého, kdo nezaplatil, vzal černou skleněnou nádobu. Když jsem ho poprvé viděl sestupovat, bál jsem se, že tak slabý starý muž poleze po žebříku, ale vztek, který jsem viděl v jeho tváři, jakoby posílil jeho tělo. Bez ohledu na to, kolikrát jsem mu nabízel, že půjdu pro ty černé lahve do sklepa, odmítl. Mohl jsem tam dolů jen v případě, že jsem tam měl položit na stůl nové sklenice masa, podobné nádoru poté, co někoho vyléčil. Když jsem šel dolů, byl stůl prázdný. Nikdy jsem neviděl, co s nimi udělal, vždy si dával velký pozor, aby se o ně nezajímal, když jsem byl ještě v domě. Jakmile se vrátil ze sklepa s černými sklenicemi, vzal bílou tušku a na víčko napsal jméno obdarovaného. Po stranách nakreslil složité vzory a runové symboly, než každou sklenici zabalil do látky. Aby se látka udržela na místě, byly přidány pevné vazby pro vázku. Nedávej je přímo těm lidem, slyšíš? Řekl pevně, když se měl poprvé doručit černé sklenice. Vezmeš je a postavíš je do křoví nebo na strom na jejich pozemku. Musí to být jejich majetek, rozumíš, synu? Ano, pane, odpověděl jsem. A co jsou zač? Usmál se svým bezubým úsměvem a posunul nádoby ke mně. Opatrně jsem je umístil do batohu, poplácal mě po hlavě, jako bych byl pes. Odnesu nemoc a oni mi zaplatí, řekl pobaveně. Přestanou-li platit, vrátím jim, co jsem jim vzal. To je férové, chlapče. Dáte někdy někomu druhou šanci na zaplacení? Zeptal jsem se. Ne, necháš jednoho utéct bez placení, pak všichni řeknou, že nemohou zaplatit. Jak pak bude starý muž jíst, když by neměl peníze? Možná byste někdy mohl tu a tam někomu dát druhou šanci, doktore, odpověděl jsem. Doktor se na mě usmál a vytáhl z kapsy kabátu balík peněz. Rozvinul ho a upustil na stůl 100-dolarovou bankovku za každou černou sklenici, kterou jsem měl doručit. Posunul je ke mně a začal se smát. Doktor Hensley je férový muž. Platíš, žiješ. Přestaneš platit, nežiješ. Pokud nechceš uhradit to, co dluží,
doručím tyhle nádoby. Chvíli jsem o té myšlence přemýšlel. Zpočátku to bylo lákavé, dokud jsem nepomyslel na svou rodinu. Moje máma i táta pracovali, ale nevydělávali dost. Moje práce pro doktora Hensleyho přinesla víc peněz, než oba rodiče dohromady. Občas bych mohl někomu zaplatit léky, ale kdyby to bylo příliš často, moje rodina by neměla dost peněz, abychom se uživili. S pocitem nesmírné hanby jsem si přehodil těžký batoh na ramena, strčil peníze do kapsy a vyšel ze dveří. Chytrý kluk, slyšel jsem ho volat. Chytrý, chytrý kluk. Pokaždé, když jsem doručoval ty obsidiánové sklenice, viděl jsem o několik dní později v místních novinách nekrolog této osoby. Vždycky tam bylo napsáno, zemřel nečekaně. Jejich černobílé fotografie ukazovaly usmívající se tváře, ale vždy jsem si pamatoval výrazy hrůzy na jejich tváři, když nemohli zaplatit. Mladí a staří, muži i ženy, bylo to jedno. Pokud doktor nedostal svou platbu, dostali nádoby. Žádné otázky, žádné druhé šance. Čím jsem byl starší, tím více černých sklenic jsem dodával. Přestal jsem počítat, kolik jsem jich před lety schoval na jejich pozemku. Váha toho, co jsem dělal, byla pro dítě příliš těžká. Mým jediným řešením se stala otupělost a apatie. Sklenice se staly jen dalším úkolem, ani dobrým, ani zlým. Byl to jen prostředek, který nám pomůže udržet rozsvícená světla a plné žaludky. Během posledního ročníku střední školy moje máma onemocněla. Její váha začala rychle klesat a většinu času byla unavená. Byla jí diagnostikována rakovina žaludku. Za část peněz, které mi doktor zaplatil, jsem si koupil staré auto a vzal jsem s ní mámu do města za nějakými specialisty. Táta jí brával na schůzky tak často, jak jen mohl. Jeho práce v obchodě byla jediná věc, která nám umožňovala mít zdravotní pojištění. To, že jsem svou nemocnou matku bral na většinu lékařských schůzek, způsobilo, že jsem hodně dní ve škole zameškal, ale takové věci jsou v chudých oblastech, jako je ta moje, přehlíženy. Madam, vaše rakovina se rozšířila do vašich kostí, řekl doktor. Můžeme pokračovat v léčbě, pokud chcete, ale myslím, že je čas zvážit opatření, abyste nebyla v hrozných bolestech. Využijte čas, který vám ještě zbývá. Moje matka plakala, když lékař popisoval různé metody, jak jí v nadcházejících měsících poskytnout úlevu. Pevně mi sevřela ruku, když vzlikala. Snažil jsem se ji utěšit, ale nemohl jsem dělat nic jiného. Jakkoliv jsem se díky povaze své práce stal emocionálně otupělým, tíha blížící se smrti mé matky byla pocitem, který jsem nemohl setřást. Musíte něco udělat, zakřičel jsem. Neříkejte mi, že neexistuje žádný lék, který by jí pomohl. Řekněte nám, co to je, zaplatíme cokoliv. Musíte jí pomoct. Synu, začal doktor, kdybych pro ní mohl něco udělat, udělal bych to, ale nemáme žádné možnosti. Uděláme vše, co je v našich silách, abychom ji udrželi v pohodlí a poskytli jí nejlepší kvalitu života, jakou můžeme. Kromě zázraku už se nedá nic dělat. Většinu cesty domů jsme absolvovali v tichosti. Maminka nejdřív plakala a omlouvala se mi. Ujistil jsem ji, že nemá čeho litovat, že nic z toho není její chyba. Ale moje slova jí neposkytovala žádnou skutečnou útěchu. Slzy jí stékaly po tvářích, dokud neusnula. Její síla byla tak nízká, že sotva dokázala zůstat vzhůru déle než 2 hodiny v kuse. Nechal jsem ji odpočívat. Kromě zázraku, doktorova slova mi prolétla myslí jako vrabec chycený v komíně. Ruce jsem pevně sevřel na volantu, když se mi ta věta rozléhala v mysli. Věděl jsem, kde najít zázrak. S tátou jsme nesčetněkrát diskutovali o možnosti vzít k doktoru Hensleymu. Nejednou jsem se málem vzdal, ale cena byla mnohem vyšší, než můj otec dokázal pochopit. Moje matka byla hlasem rozumu. Lékaři řekli, že jsme vyčerpali všechny možnosti léčby, řekla. To je konec diskuze. Víš, že je ještě jedna možnost, řekl můj otec zoufale. Hensley tě může uzdravit. Nemusíš zemřít.
Moje matka se usmála a položila ruku na mého otce. Oba plakali. Seděl jsem a díval se, cítil se bezmocně. Mám vás oba moc ráda, odpověděla. Takhle chci, aby to skončilo. Být zavázán doktorovi je víc, než tato rodina potřebuje. Nechte mě jít. Její zdravotní stav se nadále rychle zhoršoval. Většinu dní nebyla schopna vstát z postele. Když jedla, nikdy v ní jídlo nevydrželo dlouho. Dokonce i zvůně jídla se jí dělalo špatně. Léky proti bolesti jí pomohly, ale snažila se je neužívat často, protože pak měla zatemněnou mysl. Pokračoval jsem ve své práci pro doktora. Teď, když jsem měl auto, vozil jsem lidi kvůli léčení do a z jeho srubu. Auto rozšířilo jeho dosah. Léčil lidi z malých měst v celém regionu. Mé dodávky léků se rychle zvyšovaly, ale také dodávky černých sklenic. Naše rodina nikdy nebyla v lepší finanční situaci, ale nemoc mé matky pohltila veškeré štěstí, které peníze přinesly. Náklady na naše přilepšené finance byly zaplaceny mou častější nepřítomností doma. Více dodávek znamenalo více času pryč. Vzal jsem tuto práci, abych se staral o svou rodinu, ale vídal jsem je stále méně. Trochu mě mrzí, že se mnou nikdy nemluvíš o své matce, řekl doktor jednoho odpoledne, když jsem uklízel srub. Víš, že bych jí mohl pomoci, chlapče? V koutcích očí se mi shromáždily slzy. I když ke mně nikdy nebyl krutý, znělo to spíš jako posměšek než nabídka. Řekl jsem mu, že je nemocná, ale do toho dne se o tom nikdy nezmínil. Kdyby se něco stalo a nemohli bychom zaplatit, stejně by zemřela, odpověděl jsem. Zadržování ohromného nutkání vzlikat způsobilo, že se mi třásl hlas. Kdybych si někdy třeba musel vzít domů černou sklenici. Doktor Hensley se zvedl z židle a začal se šourat ke mně. Sledoval jsem, jak kráčel po podlaze srubu. Ten muž byl starý, ale teprve v tu chvíli jsem si uvědomil, že nezestárnul ode dne, kdy jsem ho potkal. Jeho mysl byla stále bystrá, pohyblivost vydržela a zdálo se, že jeho zdraví se nikdy nezhoršuje. Když ke mně došel, položil mi ruce na ramena a zadíval se mi do očí. Pro tvou matku nebude žádná černá nádoba, řekl téměř uklidňujícím hlasem. Nebudou žádné platby, jediné, co od tebe žádám, je jedna malá laskavost. Jaká laskavost? Zůstaň v mém zaměstnání, řekl. Nauč se mé řemeslo, mladý muži. Jsem starý, mnohem starší, než si dokážeš představit. Poskytuji tuto službu lidem v okolí, ale jsem už unavený. Pokud se naučíš dělat to, co já, možná si starý doktor může odpočinout. Co říkáš? Souhlasím, jak jsem ho mohl odmítnout. Práce pro něj byla vždy prostředkem, jak pomoci mým rodičům. Nechat svou matku zemřít, když řešení bylo tak snadno na dosah, bylo příliš bláznivé. Dobrá, řekl a odpotácel se zpět na stoličku u krbu. Tak jo, přivedi sem zítra. Tentokrát počkáš venku. Vím, že sledování mé práce je ti nepříjemné a nebudu tě nutit dívat se, jak léčím tvou matku. Jakmile bude v pořádku, vezmeš si ji domů. Ale pak se vrať sem, naše lekce začnou okamžitě. Trvalo hodně přesvědčování, než matka souhlasila. Nejprve nabídku rázně odmítla. Snažil jsem se jí ale vysvětlit, že nebudou žádné finanční náklady, ale myslela si, že je to trik. Můj otec zopakoval mé prosby. Nakonec souhlasila, že si promluví s doktorem, aby pochopila jeho podmínky. Druhý den odpoledne jsem pomohl mámě do auta. V té době už byla téměř kostra. Každá kost a šlacha v jejím těle tančila pod její napnutou kůží, když se pohnula. Táta a já jsme ji vzali do auta na invalidním vozíku. Sotva měla energii sklouznout z vozíku na autosedačku. Za chvíli jsme dorazili do chatky a ona mezi tím usnula. Vytáhl jsem invalidní vozík z kufru, postavil jsem ho vedle auta a otevřel dveře. Poklepal jsem ji na rameno a nereagovala. Její dech byl mělký. Položil jsem ukazováček a prostředníček na její krk a ucítil slabý puls. Zvedl jsem matku a spěchal s ní do srubu. Doktor seděl na stoličce vedle krbu. Otočil hlavu ke mně a ukázal na zelenou postel u zadní stěny. Rychle ji polož a odejdi, přikázal. Cítím, že po tomto světě netouží. Udělal jsem, jak požádal.
Když jsem couval ke dveřím, sledoval jsem, jak se starý muž vydává k mé matce. Její hruď byla nehybná a její kůže měla barvu popela. Na okamžik jsem stuhl a bál jsem se, že je už pryč. Jdi, chlapče, vykřikl. Počkej ve svém autě, já to napravím, ale musíš odejít. Zavrávoral jsem a zavřel za sebou dveře. Začalo mi kručet v žaludku a zvracel jsem ze strany staré verandy. Když jsem se vracel k autu, les byl tichý. Ruku jsem měl na klice, ale nemohl jsem ji otevřít. Pokud byla moje matka naživu, měl bych ji už teď slyšet křičet. Vždycky křičeli. Les najednou ožil pronikavým zavitím zevnitř srubu. Ptáci se rozprchli ze stromů všude kolem mě. Moje srdce zabušilo v reakci na náhlý výkřik. Když jsem se plazil do auta a zapnul rádio, abych zablokoval pronikavý výkřik, sevřeli mé srdce úleva a agonie. Po něčem, co mi připadalo jako věčnost, jsem viděl, jak se otevřely dveře od srubu. I když jsem očekával, že mě doktor pozve dovnitř, překvapilo mě, když jsem viděl hubenou postavu své matky. Usmívala se a šťastně mi mávala. Rozběhl jsem se ke dveřím a objal ji. I přes veškerou ztrátu svalů mě její paže objaly a objaly mě pevněji, než jsem si pamatoval. Políbila mě na tvář, ale jediné, co jsem mohl udělat, bylo vzlikat. Kožená ruka mě poklepala na paži. Když jsem otevřel oči, stála přede mnou časem opotřebovaná tvář doktora. Byl celý spocený a lapal po dechu. Bezzubý úsměv ukázal jeho vyčerpání, když mě jemně poplácal po rameni. Vezmi ji domů, zasýpal. Tvůj otec bude chtít vidět tu úžasnou věc. A ty musíš dodržet dohodu. Vrať se sem, až ji dostaneš bezpečně do domu. Náš trénink začíná dnes večer. Později večer jsem se vrátil do srubu. Bolelo mě opustit matku tak brzy po jejím uzdravení, ale nemohl jsem riskovat porušení smlouvy se starým mužem. Doktor na mě čekal na verandě, když jsem zastavil na štěrkové příjezdové cestě. Z dýmky se mu valil kouř ze rtů. Pokynul mi, abych šel dovnitř. Zatímco jsem otevíral těžké dveře do sklepa, popadl vedle vařiče krabičku sirek. Doktor sestoupil na žebřík a spustil se do tmy pod ním. Jakmile byl bezpečně na podlaze sklepa, slezl jsem dolů. Když se mé nohy setkaly s měkkou zemí, doktora pohltila temnota. Plíseň a hniloba mi naplnily nosní dírky. Když krtl zápalkou a začal rozsvěcovat petrolejové lucerny po obvodu sklepa, plamen ožil. Byl jsem tam nesčetněkrát, ale jen u dřevěného stolu uprostřed místnosti. Nikdy jsem neviděl celou místnost. Sklep zaplňovaly desítky dřevěných polic, každá plná černých sklenic. Na sloupky polic byly přibity silné kožené řemínky, které zabraňovaly pádu sklenic na podlahu. Každá z nich jemně chrastila na místě, kde byla. Škrábání a cvrlikání naplnilo vzduch, jak se zdálo, že si věci uvnitř sklenic uvědomily naši přítomnost. Pojď zpátky sem, dítě, řekl doktor zpoza řady polic. Šel jsem k němu a hleděl na cvakající černé sklenice. Něco pro tebe mám. Když jsem obešel poslední polici, viděl jsem doktora stát u dalšího dřevěného stolu. Na okraji seděly tři staré, v kůži vázané knihy a průhledná nádoba plná svějícího se černého masa. Vedle nádoby jsem viděl hmoždír s paličkou. Do misky upustil kousek dřevěného uhlí a nalil vodu povrch. Začal drtit uhlí a vodu na pastu. Jakmile to bylo smícháno, ponořil ruce do kamenné mísy a nabral směs, než ji otřel o stěny nádoby. Jeho třesoucí se ruka vzala ze stolu zapálenou svíčku a přiložila ji k černé pastě, aby vyschla. Ve tmě se tolik nepohybují, řekl tichým hlasem. Začerňuji sklenice a držím je ve sklepě, aby zůstaly poslušné. Co jsou zač? Zeptal jsem se, když jsem přistoupil blíž. Nemoci, které odstraním, řekl. Po odstranění nezahynou, nedají se zničit, jak se zdá. Takže je dávám sem do úschovy, temné, ošklivé věci. Můj žaludek se otočil, když jsem sledoval, jak sklenice chrastí v jeho rukou. Rakovina, která byla v mé matce jen několik hodin předtím, se nyní svíjela ve sklenici.
Než se doktor vrátil ke mně, položili na policii za jeden z kožených řemínků. Časem se stávají zlomyslnější, hladovější, nenávistnější. Ty zatracené věci se chtějí dostat zpátky do těla, ze kterého vzešly. Pokud se osvobodí a nenajdou svého původního hostitele, vlezou do nejbližšího člověka a začnou znovu. V krku se mi zkroutil uzel. V průběhu let jsem lidem vrátil desítky, možná stovky těchto věcí. Předtím jsem se dokázal oklamat, abych uvěřil, že ta úmrtí mohou být náhoda. Ale teď jsem viděl jen ty monstrózní nádory, které si razily cestu zpět do lidí, ze kterých byli vytaženi. Vezmi si je domů a přečti si je, řekl doktor a podal mi kožené knihy ze stolu. Je toho hodně, chlapče. Generace stojí za tímto poznáním. Bude ti chvíli trvat, než se jimi prokoušeš, ale řeknou ti vše, co potřebuješ vědět. Ten večer mě poslal domů a já jsem začal okamžitě číst staré knihy. Netrvalo dlouho a školu jsem opustil úplně. Moje známky byly hrozné a bylo jasné, že moje řemeslo mi bylo vybráno před lety. Máma a táta proti tomu krátce argumentovali, ale ty formuláře podepsali, když jsem jim připomněl dohodu, kterou jsem uzavřel s doktorem. Škola mi už nezabírala čas a dny jsem trávil prací na chatě. Porody a léčebné sezení byly prováděny dříve než v předchozích letech. Brzy odpoledne jsem byl doma a užil si nějaký čas s rodinou. Moje večery však byly stráveny čtením starých knih. Stránky byly plné téměř neuvěřitelných informací. Runy a modlitby byly poskytovány k vyléčení téměř každé nemoci známé člověku. Diagramy ukazovaly, kam na těle umístit symboly a kadenci, kterou je třeba sledovat, když jste mluvili zpěvy. Kapitoly byly věnovány studiu masových hrůz, které byly odstraněny z těl nemocných a umírajících. Stovky záznamů v různých stylech rukopisu se podrobně pokoušejí zničit tato stvoření bez úspěchu. Metody pokusu a omylu, jak je zadržet, byly sepsány v záznamech. Fantazijní kurzivní čmáranice, u které jsem poznal, že patří doktoru Henslimu, popisovala současný proces jejich skladování ve sklenicích, potažených sušeným dřevěným uhlím a jejich uschování ve tmě. A říkal jsem si, jestli v budoucnu, až bude doktor v důchodu a já nastoupím na jeho místo, zaplním svým studiem nějaký prostor v těchto knihách. Během následujících měsíců, kdy jsem knihy četl znovu a znovu, dokonce se mi podařilo zapamatovat si některé runy a jejich umístění. Když se doktor připravoval na odstranění nemocí z našich pacientů, často mě nechal otestovat své znalosti tím, že jsem mu řekl, kam umístit dané runy. Můj strach z budoucnosti načas opadl, přijal jsem svou pozici léčitele a soustředil jsem se na věci, které bych pro komunitu udělal. Budoucnost pro jednou vypadala jasně, dokud jsem si neuvědomil, že v knihách musí něco chybět. Nebyla tam žádná zmínka o toniku nebo elixírech, které doktor připravoval po léčebných rituálech. Bylo pozdě večer a já se připravoval k odchodu. Potahovali jsme nádoby pastou z černého uhlí, když mě v hlavě lechtala absence receptu na tonikum. Doktore, řekl jsem, když starý muž položil černou sklenici na polici. Kdy se po léčebném rituálu naučím vyrábět potřebné léky? Stařec stuhl. Zabručel. Ano, řekli si, že všechno, co potřebuji, je v těch knihách, řekl jsem. Žádná z kapitol ale nezmiňuje potřebu léku po ukončení léčení. Doktor si prohrábil prsty rozcuchané vlasy, ale neotočil se ke mně. Bylo neobvyklé, že nevyužil příležitost, aby mě naplnil vědomostmi. V posledních měsících se mu dařilo předávat mi znalosti svého řemesla. Jeho mlčení bylo znepokojivé. Synu, zamumlal téměř smutně. Nepotřebuji lék, když je vyléčím. Je to hadí olej, falešný, dělám to pro peníze. Oni to nepotřebují? Koktal jsem. Doktor se ke mně otočil. Vypadal smutně, skoro provinile. Kroutil hlavou ze strany na stranu a ukázal na police plné černých nádob. Podívej, synu, vracím těmto lidem jejich život. Většina lidí je tady tak chudá, že stěží si mohou dovolit záchod, do kterého by se mohli vyčůrat. Za můj dárek lidem nemůžu dostat moc peněz předem.
toto je můj způsob, jak získat to, co vydělám, aniž bych si to účtoval všechno najednou. Medicína je jako pojištění, ujistíš se, že zaplatí. Začala se mi točit hlava. Během několika posledních let jsem lidem dodal nespočet černých sklenic. Věci uvnitř se uvolnily a zabily lidi, které jsme kdysi vyléčili. Nepotřebovali ani tonika, za která nemohli zaplatit. Co vůbec děláš s těmi penězi? Zeptal jsem se. Tolik let ti přece nemůže zbývat. Myslíš, že jsem tě naučil všechna svá tajemství, chlapče? Zachechtal se. Celé ty roky jsem nepracoval tak usilovně, abych uschl v této slupce. Pokud dokážu vytáhnout nemoc druhých, představ si, co mohu udělat se svým vlastním tělem. Celoživotní práce bude vyměněna za další svobodný čas. Otočil se mi žaludek. Tady jsem skončil, řekl jsem a vydal se k žebříku. Řeknu všem, co jsi zač. Stařec se začal chechtat. Jeho výkřiky rozkoše způsobily, že můj obličej hořel hněvem. Obtočil jsem ruce kolem příčky žebříku. Řekni komukoliv, co dělám, a tvoje máma bude mít brzy opravdu špatné časy, odplivl si. Otočil jsem se k němu čelem a vřel vzteky. Stejně ti nebudou věřit, i kdyby ano, chtějí to, co jim nabízím. Jsem zázračný muž, chlapče. Místnost naplnilo cvrkot a zvuk cinkání skla. Starý muž se smál a na policích chrastili černé sklenice, které za svůj život nazbíral. Šílené zvuky se mísily s mým hněvem kvůli starcově lsti. Bouchl jsem botou do police nejblíže žebříku a sledoval, jak začaly padat jako řada dominových kostek. Co to sakra děláš? Doktor Hensley zaječel. Černé sklo explodovalo na podlaze, jak další a další nádoby padaly na zem. Kovová víka se válela po hliněné podlaze jako kola vozů. Vyškrábali jsem se po žebříku a zpátky do hlavního patra srubu. Doktor se pokusil dostat k žebříku, ale jeho šourová chůze způsobila, že zakopl o rozbité kusy police. Rozplácl se dopředu do rozbitého skla. Mláďata se začala chvět a plazit se ke starci. Vytáhl jsem žebřík z rámu padacích dveří a vytáhl ho nahoru do srubu. Doktora Hensleyho zavalila vlna svíjejícího se černého masa, když vzduch naplnil jeho krvavý výkřik. Začali se mu zavrtávat do masa, jeden po druhém, dokud nebyly všechny ty zatracené věci uvnitř. Tělo starého muže oteklo a nafouklo se. Oči mu rudly vztekem, jak se jeho tělo vlnilo a pulzovalo. Jeho ústa se znovu otevřela, aby křičel, ale vycházelo jen štěbetání stvoření. Doktor se začal prudce třást, než upadl. Jeho kůže byla skvrnitá a zčernala. Po jeho nyní nafouklém těle se rozšířily praskliny. Centimetr po centimetru se tělo doktora Hensleyho sypalo v prach. Ostatky se vznášely v průvanu sklepa. S potěšením jsem sledoval, jak starý muž zmizel v nicotě. Na malou chvíli jsem viděl světlo na konci tunelu. Osvobozen od starého muže, už nikdy nemusím dodat ani jednu z těch zatracených černých sklenic. Když jsem zamířil ke dveřím srubu, ucítil jsem něco teplého a silného, jak se mi omotalo kolem kotníku. Cítil jsem, jako by se had plazil po mém těle a ovinul se kolem mého trupu. Když jsem se podíval dolů, viděl jsem, jak se mi do pupíku tlačí černý nával pulzujícího masa a začal jsem vít bolestí. V břiše mi bušilo a srazilo mě to na kolena. Cítil jsem vibrace, jak se ta věc zavrtala hlouběji dovnitř. Když jsem se zhroutil bolestí, moje mysl opakovala stejnou trýznivou myšlenku. Měl jsem vytáhnout ten zatracený žebřík dřív. Jsme na konci příběhu a já doufám, že se vám líbil a že se brzy zase uslyšíme. Tak zatím ahoj!